Biotka je jednoduchá mužka s celíčem vázaným z biot. Co budeme potřebovat? Bobinu s nití, rotační skřipec, dabovač, nůžky a uzlovač. Peří z biotu, kde můžeme použít různé barvy, dabing z americké veverky, pírko Coq de Leon nebo srpek z kohouta, jigové háčky, tungsteny, vázací niť a lak. Z pírka Coq de Leon odtrhneme ve tři větvičky, které použijeme jako štěty. Coq de Leona používám, protože ve vodě je průhledný a netrhá se. Jsou to jedny z nejodolnějších štětů. Při přivazování štětů si přidržím niť mezi prsty a stáhnu ji dolů, tak aby se mi pírka neotáčely kolem háčku. Trhneme z pírka biotu jednu větvičku. Větvičku přiložíme k háčku tak, aby nahoře byla ochlupená strana, která je vždy tmavší. Pokud bychom to udělali obráceně, nevzniklo by nám správně okroužkované tělíčko. Pírko převážeme a nití si přejedeme ke korálku. Korálek je třeba narovnat. Tělíčko je potřeba dobře podlakovat, aby se zpevnilo, aby nám ho ryby neroztrhaly. Pírko uchopíme do skřipce, překlopíme a jeden závit vedle druhého namotáme okolo háčku až ke korálku. Při pokládání jednotlivých závitů se nám začne s ochlupením pírka vytvářet přírodní kroužkování v tmavší barvě. U korálku pírko zafixujeme dvěma až třemi ovinnými niti. Přebytečnou část odstřihneme. Mužku je možné vázat v různých barvách podle toho, jakou barvu biotu máte. Pak už zbývá jenom do smyčky nadobovat americkou veverku. A vytvořit hlavohruď, která zároveň vytváří nožičky. Americkou veverku používám, protože dabing obsahuje jak jemnou podsadu, tak dlouhé dvoubarevné pesíky, které právě vytvoří ten dojem pohyblivých nožiček ve vodě. Nakonec pomocí uzlovače udělám uzel. A zbylou niť odstřihnu. Teď už stačí mužku jenom vyčesat. Hlavohruď s nožičkama uhladit. A můžeme vyrazit na ryby. Mužku používám nejčastěji jako zátěžovou na konci návazce.